No a počkejte, čili vy jste vzali statisticky ten největší výskyt a ty jste řekli, no, tak co se jich vejde za 360, nebo jste něco vyhodili, když vás... Něco jsme vyhodili. A co jste vyhodili? My jsme vybírali z 500. No, jako co se vám zdálo, tak šlo. No, přesně tak. To ale divný, ne? No tak my jsme se tam snažili zamontovat nějaký veselý spojení, aby trošku... A jaký třeba vtipu. Teda? Tak třeba 14. února mají Láskovi příjmeniny. 14. února? No, tak jsme si říkali Valentín, jako je americký svátek, tak dáme Láskovi. Láskovi. Že to bude příjemnější. No. No tak dobře, no. Takže... No, to máme jeden for za sebou, no. Tak. No a další třeba, takový jméno, který je zvláštně daný. Další. Já konečný chápu, to je hezký, 31. No, a hned ta nový, prvního. A prvního je nový. No. Všaký fóry, který nějaký napadají. Jo, ale... Pousta takovéhle jednoduchých. Ale proč je 30. vlček? No, protože tam jsme nic nemysleli. Hele, 29 je Havel. No, a mezi... byl zvolený prezidentem. A mezi mnou a Havlem je Beran. No, to je prostě v dobrý partě. Ale Jindra, jo. Jaký Beran to je? Nějakej. No, čili je to Jindra, jako. No ne, ale proč jste 28. Beran? Jindra je 20. hele, kolik. No, prostě jste narvané, hej. Ten je narvané. To určitě. No a počkejte, teď se podíváme, co máte třeba 1. května, když Láskovi jste frkli na 14. února. Ono, že jste nezavolali taky, že jo? Mrdlička. A 2. května ptáček. Tak dobrý. Máte ještě nějaký typy, kam bych se měl mrknout na který měsíc? No, já ty typy mám tady tak jako vypsaný. Kapse někde, jo. Protože zase člověk všechno nepamatuje. Tady koukám, 14. července slaví. Narodil se God. No, vidíte. Aha. Tak ukažte, co tak tam máte za typy. Podívejte, co já jich tady mám. Tak něco zajímavého. Který datum ještě jako dobrý? No, no tyjo, tak to mi to přijde. Tak třeba Zavadil, 14. dubna za chvíli. No to nevím, co tam je za fór, jako. No, tam se potopil Titanic, Zavadil o ledovec. To musíte vysvětlit. Je dobrý. Tady třeba zrovna u tom dubnu, tak tady jsme teda udělali největší výjimku a použili jsme 27. dubna Zimmermann, kterých je asi jenom 140 v republice. Já, ale je to slavný příjmení, ten tam tak, patří. To jsme si říkali, ten tam musí být. A to je jasné. A proč 27. Protože to má zrovna Jára svátek. Má rovně svátek, jo, tak to je dobré. Má Jára jo, svátek a Zimmermann příjmení. Zimmermann příjmení, čili to může slavit kompletně Jára Zimmermann. Přesně tak. A to je Joler úplný odvá. No. Tak půjčte mi to, vy jste takovej nějakej nesmělej. Rozkvětenej z toho. Takovej nesmělej. A teď přijdou krutosti, koukám, to tam máte taky, hele. 19. března Žižka, Mezinárodní den invalidů. Říkal, že mi to seberete. No a už jsme v Čechách rázem. Pájle, 28. kantor, to je Mezinárodní den učitelů. To se no, mě líbí, to schvaluji. A Žižka se vám nelíbí? A tak to je takové, je to černý humor. No, 1. dubna je Bláha, to je apríl. Mm-hmm. To je jasný. 3. dubna je Švéd, narodil se Tomáš Baťa. A 4. dubna Boháč. Proč? Založil Microsoft. Bill Gates. Čili 4. dubna Boháč. 5. dubna Vyskočil. To bude mít paní Švejdová velkou radost, až jí to vysvětlíte. Jo, vyskočil. Co se stalo, tyjo? Z mrtvých stání. To máte špatně. 8. dubna lakat, to dělali oni v tom mají bordel.
Já to tady jenom čtu a se o toho distancu. 8. dubna Lakatoš. Mezinárodní den Romů. 14.4. Zavadil, to už jsme si vysvětlili. Pak je Cimrman, tadyhle máme Hrdličku, to už jsme jeli. Proč je Klimeš na velikonoční pondělí? Proč je Klimeš na velikonoční pondělí? Protože tam vyšel. To mělo, no, hele, ale pro no, Klimeše... Mělo nějaký důvody, jak jsme to samozřejmě vyplňovali to... potom, ale... No. Tady, 1. června mezinárodní děti, čili čáp u vás. Tak. 10. června Duda. No, to byla patentovaná podprsenka Vondebra. No, 20. června prchal, to je celkem jasný. Prchal? To se to výjde u prchlíku. No, tak 26. června Musil. Mezinárodní den boje proti drogám. A 30. června vojáček, Národní den armády. Je, ono toho je ještě tady. No, to... Tak počkejte, tady koukám 6. července, to je jasný, to je na Jana Husa, čili spálení. Narozeniny 14. července, Slavík, to je na Gotovi narozeniny, jo. 21. července Procházka, protože Armstrong byl na měsíci. Hezký je 21. srpna, smutný. To je vpád Varšavské smlouvy. 1. září Žák, to chápu. 6. září Škoda. Proč? Jo, svátek má Boleslav. Jste si ale zakombinovali, že jo? Jo, tak bylo to docela zabavné. A 26. září, tohle si vysvětlete sám, příhodama, podle vás, příjmeniny. To je, myslím, světový den antikoncepce. Ano. Pak tady máme mezinárodní den hudby Dvořák, to je jasný, den hospodářských zvířat se jmenuje Řezníček. Budou slavit ovečky. 9. října poštovní den je Holub. Světový den úrazu 17. října Smolík. Co byste všechno nevyšmejdili? A proč je 24. října černý? Jo, to je burzovní krach. No. 1929. A v listopadu ještě, 2. listopadu, to je dušičky, že jo, stejskal máte. A 17. listopadu svoboda, to je den boje za svobodu. No a v prosinci, 5. prosince anděl, jasně, 22. prosince Nedvěd. To dostal zlatý míč. Pavel Nedvěd. Mm-hmm. To tam dostali poměrně na pěkný datum. Na pěkný. 24. prosince. Štědrý. Štědrý. Dostal Karel Štědrý třeba. Třeba. A 29. prosince Havel. Přeskočil jste toho 27. To tady nemáte. Jo. Ty jo, to tam... No, a prosím vás... Tohle v tom mám, ale to takový bordel, jak vy. A sebe jste tam frknul kam? 10. listopadu. Jo, a co to je za... To se narodila moje maminka, která už bohužel... Umřela. Ale tak to je hezký, 10. listopadu. Mhm. Jan Švejda! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, protože chci všechno a těším se s vámi za týden na scénu buď v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.